Epilepsie patří k nejčastějším neurologickým onemocněním. Jenom v Evropě žije s epilepsií 6 milionů lidí, u nás je jich kolem 70 tisíc. Díky moderní léčbě mohou 2/3 z nich žít život bez záchvatů. Čemu se ale často nevyhnou, jsou předsudky a stigmatizace, které epilepsii doprovází. Co bychom měli o epilepsii vědět, to zjišťovala redaktorka Dagmar Jáňová od doktorky Jany Zárubové z oddělení neurologie Pražské Thomayerovy nemocnice. Termín epilepsie je termín, který je vlastně pro syndrom, ale těch vlastních chorob je minimálně kolem 20 až 40 s tím, že velmi různě probíhají, velmi různě se manifestují. Jaké jsou možnosti léčby? Jedna z možností u těch nejméně závažně probíhajících jsou jenom režimová opatření, že ten člověk se dostatečně vyspí, není třeba vystavován blikavému světlu nebo jiným podnětům, které mu mohou provokovat záchvaty. Takový druhý stupeň je léčba farmakologická, to znamená léky antiepileptika, buď jedno nebo v kombinacích. Další možnost je operace, další možnost je takzvaná stimulační léčba, to jsou speciální stimulátory, které stimulují buď přímo určitá centra v mozku nebo bloudivý nerv, který vede do mozku, a potom je to možnost i ketogenní diety. Můžete jít stručně charakterizovat? Ketogenní dieta je v podstatě dieta, kdy ten pacient nesmí jíst žádné sacharidy a žádné uhlovodany a jeho strava se skládá převážně z tuků. A tato dieta vytvoří vlastně, že se ten organismus překyseluje. A to je to, co působí u některých pacientů proti epileptickým záchvatům. Ale je potřeba zmínit, že je to léčba, která musí být v rukou lékařů, ti pacienti musí být kontrolováni, není určena pro všechny druhy epilepsie a je velmi obtížné jí dodržet. A pokud jde o léky, tak není jednoznačný účinný lék, je jich několik, dají se kombinovat a teď se objevil i nový lék, ve který pacienti vkládají velké naděje. Ano, je to lék, který se jmenuje retigabín a jako první má zcela odlišný mechanismus účinku od jiných dosud na trhu uvedených léků, takže on je určený zatím pro dospělé pacienty a pro pacienty s takzvanou fokální neboli ložiskovou epilepsií. A pro ty, kteří už vyzkoušeli minimálně 3 antiepileptika a nefungovala jim, tak těmto pacientům budeme teď moci nabídnout tento lék. On ale bude k dispozici zatím pouze v 6 centrech v České republice. My doufáme, že se rozšíří na víc pracovišť, jakmile uděláme určitou zkušenost s tím lékem. Ono je třeba těmto pacientům také pomáhat s tím sociálním a psychickým životem, je to tak? To tak určitě je, ale myslím si, že už je i čas na to, aby i čeští pacienti se přestali schovávat doma a aby se začali o svou nemoc zajímat a aby se i aktivně pídili po informacích a možnostech léčby. V této souvislosti tedy stojí za zmínku například stránky občanského sdružení Epistop www.epispop.cz. Kromě podrobných informací o nemoci, její léčbě a prevenci, na nich najdete například i pomoc lidem trpící epilepsií při hledání zaměstnání. V příspěvku Dagmar Jáňové jsme slyšeli doktorku Janu Zárubovou z oddělení neurologie Pražské Thomayerovy nemocnice.